Takže nazdar, vítám tě a zdravím tě u dalšího videa, já jsem Hanis Games a vítám tě u druhého videa ze hry Bravo Stars. Napište mi do komentáře, jak se to vyslovuje, každopádně nebudu zdržovat a pustíme se do první hry. Máme tohohle šampiona, kterého jsme získali v minulém videu, je to nějaký trošku, řekněme, rare šampion, je to jakože nějaký legendary, ani mytický, takovej obyčejný. Každopádně jsme tier 4 a uvidíme, jak to půjde. Minule jsme vyhráli, myslím, 2 ze 4 her, což nebyl úplně špatný výkon, takže uvidíme, jak to půjde dneska a pustíme se do toho, dámy a pánové, bude to hrot jako svině. Takže OK, máme tady nějaké protivníky klasické a pořád nevím, jestli tady hrajou proti normálním hráčům, anebo hrajou tedy proti nějakým botům, ale mají nějaké nicknamy, takže předpokládám, že to nebudou botové, ale normální seriózní hráči. Jakože budou to asi nějaké low levely jako já, takže nepředpokládám, že budou nějací najetí, ale uvidíme, jak to dneska půjde, takže. Už jsem tady pochopil, že musím brát tyhle ty česky, abych získal s ně ty energy krystaly, které mi takzvaně pomůžou a budu mít potom více síly. OK, to byly nějaké miny nebo něco, ne? Na miny si asi musím dávat pozor, rozsekal jsem nějakého týpka, ale mám mega málo HP, dám já pánu, jakože brutálně málo. Jako takzvaně bych nejradši šel někam se schovat do hajzlu. Kukuřici předpokládám, že tady pokud nemá nějakou ultimátku nebo nějakou pasivku, tak by mě neměl tam vidět, jak se tady jakoby ukryju, schovám takzvaně do téhleté, říkám tomu pracovně, kukuřice. Poslední dva hráči, ale on má nevím kolik krystalů, já mám 4 zelené energy krystaly a mám nabitou ultimátku, takže pozor, pozor, já mu to nedám úplně zadarmo, tuhle tu víru. Pokud chceš mě porazit, tak si přijď a uvidíme, kdo z koho takzvaně. Že on tady bude někde vykempený, že jo, asi podle mě bude tady vlevo někde. Jo, je tam. Takže nabijeme si skill a let takzvaně do něho. OK. Tak ten byl nějaký najetej, dámy a pánové, ten měl brutální atak, protože mám tanka, ale stejně mě takzvaně rozjebal hnedka na 3 rány. Je to velice zábavná hra, kterou budu teďka se snažit jakoby naučit, takže říkám, sledujte moje videa a sledujte mě na téhleté cestě, abych se stal nejlepším hráčem na světě v téhleté hře, což bude samozřejmě koštovat trošku moji peněženku asi něco a hlavně to bude stát hodně času, hodně úsilí, ale takzvaně věřím, že když jim pomůžete dole v komentáři nějakými radami, tipy, triky, já si možná dneska půjdu do shopíku a podíváme se, co tady je jakoby novýho. OK, vidíme tady nějaké nové skiny za 579 gemů. Jasně, potřebuju Bravel Pass, který aktuálně nemám, ale díval jsem se, stojí nějakých 179 korun, což asi není úplně nějaká šílená částka, takže bych si na to mohl takzvaně někdy ušetřit a koupit si ho. Takže OK, podíváme se ještě do Bravelers. Jasně, máme už dokonce 5 postav, dámy a pánové. Zatím budu hrát asi toho Daryla, protože mi přijde takovej zatím nejsilnější. Daří se mi s ním asi vyhrávat nejvíce, OK, vidíme tady nějaké zase daily questy, OK, super rare, 100 koníků, no tak to není úplně jakoby nejlepší odměna, ale jasně, chápu, co kdybychom mu takzvaně, dámy a pánové, zvednuli trošku atak, OK, týpek hnedka už tady valí první bedničku a já mu to takzvaně čajznu ten krystal, tož asi jakoby není úplně, dámy a pánové, tak ten mě povodil teda. Aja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 j
jo. Ten mě jakoby rozjebe takzvaně na hovna. Zkusím trošku utéct, protože HPčka mi zbylo velice lidově. A tady ho někdo odbouchnul dokonce si myslím, nebo byl tady někdo? On se asi schoval někdo, tady je, už ho vidím. On mi utíká směrem doleva. Jakože jedině co na tom vadí, že jsem brutálně pomalej, ale jakože brutálně. Jakože fakt jsem mega pomalej. A hlavně mám strašně slabý damage, jim přijde. Okej. Okay. Jasně, no, HPčka tam taky velice poskromnu, takže to není úplně dobrý. No, ty jo, jako nevím, no. Možná ta hra bude těžší, než jsem předpokládal. Bude to o dost těžší asi. Jinak čemu jsou takové ty kosti na zemi? To můžu pozbírat, nebo to na nějaký bonus, nebo něco? Tady ty kosti, víte, to takové. Aha jo, okay, to je jako překážka, chápu. To by zabrala, za kterou se můžu schovat, anebo takzvaně ji můžu využít ve svůj prospěch. Tady vidíme nějakou druhou bedničku, já to zkusím takzvaně rozbít, abych měl druhý krystal, což zase... Jako mi přijde, že oni strašně mi ubírají hodně HPček. To je jako brutál, tyjo. Příště si vemu tu nitu a vyzkouším damage dealera. Ten by mohl být možná lepší na hraní, no.
Okej. Jakože strašně mi sází damage. Ty HPčka, na to, že jsem tank, jo, tak mi ty HPčka strašně rychle padají. Takže tady nějaká pednička klasicky a nějaký cápek už tady zkouší prostě do nás brikule. Jasně. Že by ho rozjebal? A jo, asi jsem ho dal, nebo ne? Teďka jsem nějak nepostřehl, jestli jsem ho dal já, nebo mi ho vyžrali. Ale spíše mi ho asi vyžrali, pokud jsem to správně zahlídl jedním koutkem oka. Tady nějaký druhý týpek, tak zkusíme, tady jestli fightujou. Tak je prostě rozsekáme, a co jako? Jasně, pojď, oh. Zelený plyn, ten ubírá hodně HPček, takže radši půjdeme zpátky do kruhu. Protože vycházet ze zóny se vůbec nevyplatí, jsem tak zjistil. Takže OK, tady nějaká bednička nahitovaná. Tu jsme dokonce, myslím, aj my jeli minule. A už jsme dokonce proti poslednímu hra. Ne, já jsem na ultimátku, já jsem tež jeli to. Tu jsem si asi měl šetřit, ale to nevadí. Máme tady ještě jednu bedničku. Tak zkusíme ji rychle rozjebat. Možná bych i měl sledovat více, jak se mi nabíjí vlastně ten skill, abych věděl. Pak kolikrát to pouštím na prázdno. To nedává žádný damage, protože musím počkat, jak naběhne, že jo, jak naběhne ten skill tree, abych to mohl takzvaně pustit. Tam ho mi ubral mě brutálně, že jedním hitem prostě to byla ultimátka, nebo co to bylo. No pojď. No pojď, ty šašku. No pojď. No pojď. Huuu, my to dám. Se jim to nepovedlo teda. Bohužel pro ně, dobře pro mě. Každopádně máme tady nějaký win streak, který nevím k čemu mi je, ale třeba to nějaký bonus, nějaký boost. A máme tady nějaký super rare 100 coiníku, no tak to je hodně super rare, když dostanu 100 coinů. Takže dáme si select a zkusíme si damage dealera. Napište mi ještě tak do komentáře, pokud to hrajete, nějaké vaše tipy, triky, co mám hrát za postavy, co mám vylepšit a tak dále, protože říkám, mám zhruba nahranou půl hodinku, takže to není úplně nejlepší, ale časem se do toho podle mě dostanu. OK, tak pojď. To je můj power cube, nech mi ho. Necháš mi ho? Tak a mám tě hezký. První power cube, druhý power cube a jdeme si takzvaně pro dalšího hráče. Tady nějaký výlupek. OK, vyvolal jsem mého beasta, nebo jak se jmenuje, prostě medvěda. Tady nějaký další cápek, který taky trošku tam něco zkouší. To má nějaký brutální skin, kámo, na sobě, tam byl nějaký nighty. OK, tak pojď. No pojď, ukaž se. Jasně, tady to hraje taky ten můj charakter. Pojď, vem si mě, kamaráde, vem si mě, zebra naši power cube. No pojď. Jak se mu nechce, týpkovi. Jak se mu nechce, ale takzvaně nemá na výběr, dámy a pánové. Tady ta postava mě celkem začala bavit, každopádně jak říkám, napište mi do komentářů nějaké vaše tipy, triky a tak dále a vidíme se u dalšího videa. Mega mi to začíná bavit, je to opravdu super gamejska, takže čuzík.